Jedna velká narozeninová párty. Takto poslední květnovou sobotu vypadalo v tvrdonickém přírodním areálu. A oslavenec to nebyl ledaskdo. Na podluží přijela 30 let na scéně slavit dnes už kultovní česká kapela Tři sestry. Jak se na pořádnou oslavu sluší a patří, nesměla chybět ani slušná řádka gratulantů. Kromě vyprodaného hlediště přišla sestrám k úspěšnému tažení tuzemskou hudební scénou popřát i úspěšná slovenská formace Horký že slíže. A je to super, no 30 rokov je parádna, jako je to motivačné. Kapely, které mají, jsou o 5 rokov mladšie, tak ich to drží nad vodou, že jsou tu kapely o 5 rokov staršie a ještě válají, tak dobré. Asi se nabízí otázka, proč byla hlavním hostem tvrdonických oslav kapely Tři sestry právě parta Horký že slíže. Co mají vůbec obě skupiny společného? Já myslím, že dost. Je to podobný přístup k tomu, jako je tam snaha o pobavení a myslím si, že dobrý texty. No lidi samozřejmě. Ľudia chodí v tričku Horký že sestry a ľudia spájají kapely. Keď si tých fanúšikov kapely proste, nie že požičiavajú, ale majú spoločných, tak môžu byť radi, že počúvajú nielen ich, ale aj druhé kapely, pretože jedna kapela festival nerobí. 30 let fungování na domácí hudební scéně, to je období, za které sestry zasáhly svou tvorbou několik generací fandů. Vypustili do světa množství hitů a odjezdili tisíce koncertů. A je to možná i období bilancování. Jak moc se tedy sestry vyvinuli? Vyvinuli se hodně, jako 30 let, to jako se vyvine i strom v něco velkého třeba, nebo jo. To je 30 let je dlouhá doba, jo. I 30-letá válka je považována za dlouhou, a takže my taky jsme se jako hodně změnili, si myslím, ale že ten základ tam bude podobný. Jo. Je to filozofická otázka, jako, že teďka třeba koncert před 30 lety by asi ty lidi vůbec nechtěli vidět. Já jsem zjistil, že jsme byli vlastně post-underground takovej, že spíš než punk, protože jsme sledovali undergroundové kapely a chodili na klamovku, takže i naše hadry byly zhusta takový jako spíš undergroundový, jako prostě delší vlasy, saka, kabáty, džíny, důchodky. Před 30 lety chodili opravdu vybraný, drsný lidi na nás a bylo jim jedno, nebo byli rádi, když jsme byli ožralí, protože to byla jako legrace a společně jsme se ožrali. Pak se to posouvalo, až teďka je to posunutý, takže chodí lidi, kteří se na to jdou podívat, protože to znají, líbí se jim písničky a už jako by nám vyčetli, kdyby jsme byli ožralí. Věrné fandy ale sestry nesklamou ani po 30 letech, proto od nich žádné svatouškovství rozhodně nečekejte. Popíjíme samozřejmě u toho, ale každý má na zodpovědnost, aby to dohrál, aby to šlapalo. A je to z toho pak ten dobrý pocit. Kromě starých osvědčených pecek zazněly na narozeninovém koncertu Tří sester i songy z nově vydané desky. Tu také sestry v Tvrdonicích přímo na pódiu pokřtili. A křtilo se tím, co má kapela nejradši, fernetem. Ten ostatně, jak fanánek přiznal, položil i základ názvu nové desky. Hlavně je to taky parafráze na Velvet Underground a na jejich obal s tím banánem, že jo, slavnej, tak my tam místo banánu máme fernetovou láhev stylizovanou do tvaru banánu. Tak jsme tam udělali pár písní, jako Underground jsme nestihli, což je přímo píseň o tom, že jsme byli mladší a prostě jsme se minuli s nima, jo, hudebně, ale jsou to lidi, s kterými jsme se hrávali ospoje, třeba Mejla Hlavsa a tak. A v těchto těch písních, jako takových hodně oldschoolových, tak tam si myslím, že je to zase trochu jiný. A celou jí máme na tu desku a jako šlape to a je to dobrý. Možná by fandové ocenili, kdyby kromě sester křest nového alba naplánovala na tvrdonický koncert i kapela Horký že slíže. Kuku nám ale prozradil, v čem je zakopaný pes. No na dosku to ještě nie je, lebo máme len tři věci. Nějak se s tím neponáhláme, 150 pesniček je dost, ale určitě vydáme minimálně ještě dvě do konce života. A výhled do budoucna? Jakým směrem by se měly sestry posouvat dál? I v tom má fanánek jasno. Posouvat se to může furt někam, snad se to nebude posouvat dolů, tak jako může přestat jako být zájem a můžeme se vrátit do menších sálků, zmenšit pódium a už to bude takový zase jiný.